začneme naší folkovou písní Krev na kolejích. První den, vlastně druhý, nevím kolikátý, a oni tam není nic vidět, víte, ale už mám nahraný jako 4 vodící linky, jdem se najíst do hospody. Co, baví vás to ještě? Počkej na malou chvíli, ukáž na mě zadek bílý, podívej, jak jsem přijí, tak naběhlý plný síl. Sledujte tuto podobu. Marťo? To zabijá. Podoba je téměř identická. Pustím od začátku toho sola a přidej se. Co? Jeden tupý pohled do kamery. Si mrkni. No a. Tenhle souboj nejde vyhrát. To je těžký, jo. Já vždycky čekám to. Tak já si příště budu čekat 5x klidně. Pus mi to a jen tak to nahrej. To je třeba veliká halu. Prděli to, prděli. Co to zabil? Jsem skoro hrál. Je to člověk? Je to stroj? Je to mašina na lásku?